Čus, jsem Šifrinka a dneska do Šifrinko. Dneska lidi tady nemáme Minecraft, ale dneska tady máme lidi Core Keeper s Maky. Čus. Nebo spíš s Umpa Lumpou. Tak já mám Maky nasledal s tím Umpa Lumpu jméno. Lidi, tato hra, která je mega podobná Terrarii nebo Minecraftu a vím, že se na to, jak to říct, dává jenom samý chvály, že to vypadá prostě fakt strašně dobře. A nedávno mě oslovili právě vývojáři z této hry, z Core Keeperu. A jestli bych si nechtěl vyzkoušet hru, protože vychází momentálně verze 1.0, takže momentálně snad příští týden by snad měla být, takže pro ty z vás, kteří máte třeba Core Keeper a chtěli byste si to zahrát znova, tak teďko si myslím, že je nejlepší šance, nejlepší možnost. Maky, měli bychom si samozřejmě na začátek udělat asi nějaký točky, předpokládám, ale hlavně bychom měli interagovat tady s tím jádrem, protože my s Makinou jsme si založili úplně nový server, nikým životě jsme tu hru nehráli, ale já jsem právě... zjistil, nebo já jsem vlastně někde to viděl, že právě jakoby cílem té hry je ochraňovat tady tohleto jádro a potom to tady dál rozšiřovat a podobně, protože my jsme se dostali, nebo takhle, abyste věděli příběh té hry, vy jste jako nějaká, jak říct, skupina lidí, kteří chtějí objevit tajemný les a vlastně najednou z něčeho tam uvidějí takovýhle právě divný jádro, který od čeho se dotknou a ono je to portne tady do takovýhle jeskyně. No a jste tady s tím jádrem uzavřený. Nicméně, Maky, já dám teda Ečko na to jádro. Looks like this needs energy. Aha, že to potřebuje energii, ale teda jako nevím jako jakou. To bude... Ale už aspoň vidíme. No právě, jsem to zrovna chtěl říct, že aspoň konečně vidíme. Tak pojďme tady nazbírat teda všechny tohoto dřevo, které jsou tady nějaký... Díky. Okay. Jak se to pokládá, právě? Ok. Aspoň tady sebereme všechno tohoto, ty kořeny, to dřevo. A rozhodně se, Maky, můžeš těšit, že tady bude spousta různých mobů, možná i bossů, těžko říct, to ani nevím, ale možná si myslím, že asi jo. A my si myslím, no já si určitě rozhodně myslím, že bychom z tohohle mohli udělat klidně i nějakou menší sérii, protože ta hra prostě vím, že je dobrá, že by to Makinu na 200% mohlo bavit, je to prostě zase něco jiného. Co by nás prostě bavit mohlo. Takže lidi, určitě nezapomeňte hodit like, jestli chcete pokračování z této série, nebo z této hry, z této série, protože si věřím tomu, že to bude mega, mega dobrý. Nicméně, co je tady tohleto, co jako toho stojíš? Já Chorn... nevím, jak do toho můžeš něco dávat. Gorn the Devourer? OK. Něco do toho můžem... A vytvoří se nám nějaký krystal. Možná, jestli ten krystal právě potom nebude právě ta energie. Hele, víš ty co? Já mám prosím tě krumpáč. Jak lidi, abyste věděli, já mám krumpáč, mám týpka s krumpáčem. A Makina má jakoby swordsmana, prostě týpka s mečem. Glurk do Abonius Mas. Dobře. Hele, prostě, pojď za mnou. Tady jsem koukal, že tímhle tím směrem u mě. No ty tam máš světlušky, ale já tady mám nějakou kitku svítící. Což si říkám jako, že co to jako sakra jako je, jo, tak pojďme tady prokopat. Ha, jsme tady, co to je? Okej. Okay. Jo, svítící, ale máme tady papriku. O, jídlo. Seber jí. Tak mám sebrat. Jo, do ní ťukni. A mám možná i nějakou sazenici. Cool. Já mám berries seed. OK, hele, já mám sazenici papriky, tak já kam to dáme? Tady nec, a nekam... Hele, pravým tlačítkem můžeš pokládat, ale předpokládám, budeme potřebovat nějakou motičku asi nejspíš. Ukáž, můžem lopatku, 4 mám? Dřeva, mám lopatku taky už. Počkej, tak nechceš to udělat tady? Ať to nemám jako můžem, toho. Můžem to udělat tady, jako u té vody, tak jak to funguje? Já mám lopatku, ale já s tím spíš jako flákám jenom. No jako kopáš, ano. A jo! Já jsem vykopal kus... Hlíny? No tak to je k ničemu. Já jsem si fakt myslel jako, že tam jako něco budeme moci pokládat. Hele, fakt to podle mě bude, že to můžeš dávat jenom až budeme mít nějakou motičku na 200%. Okay. Prosím tě, pojďme si udělat krafták. Klasika, na začátek, crafting table, takže crafting table hodím třeba sem, jo. A pojďme se mrknout, co si... Ano, motička. Takže uděláš potičku jenom jednu a ti nemusím dělat i já ještě. Jo. Makina s tou čestou už tam. Ježíš má to tak kouzelý, úplně totálně takový jako něco novýho, takový jako svěží, jo, že to není prostě furt klasický Minecraft a podobně. Makina už tam běží s tou motikou. To bude vtipný. Oh, OK, ale tak já dám papriku tady. Nevím, jestli to mám nějak jako zalejt. Asi předpokládám, že ano.
tak jdu se schválně jako rychlosti plat, jestli si náhodou nemůžeme udělat nějaký jo, hele, konívka tady je, ale potřebuji kopr. Takže budeme muset sehrat, prosím tě, kopr někde, jo, to bude ještě docela vtipný. Pak tady můžeme dokonce maky, prosím tě, dělat dokonce i trapky. Takže tady budeme asi potom muset dělat doma nějaký obrany vůči různým ostatním nějakým zvířatům nebo všemu možnému, těžko říct. Prosím tě, pak jsem se chtěl podat ještě někam ještě jinam. Co je tady vůbec nějaká další socha? Malugas the Corrupted. Vůbec nevím, co tam budeme dávat. Ale myslím si, že budeme muset nejdřív naplnit tyhle ty sochy, aby jsme mohli potom s tím jádrem něco udělat. Nevím, těžko říct. Tak jdeme za tebou nahoru. Jo, ale nemám torčku. Já mám tu kytku. Plus jeden running. Co to bylo? Co nevím. Se mi to přidalo? Jo, ty máš skilly! Maki, dej tap. A tam dej, nahoře máš hvězdičku. Na to si klikni. A tobě se neustále upgradujou skilly. Jo, tak vidím. Cool. Hele, teď můžem dokonce možná asi i to, jak to říct, rybařit. No, no, tam byl strašně moc i jako... Hele, tam hodím hlínu, pojď tam hodíme hlínu. Ukazuj, tak. Uděláme si most. Ježiště, hustý, to mě nenapadlo. Počkej, já tady jsem to udělal možná moc vysoký. Tak to ne, počkej, tak já to tady zničím. Sviť. Tak. Dobrý, jdeme dál. Okay. Sviť, kurňa, nevidím. Počkej, ježiště, tak můžu sem dát taky ty bogoho hlínu, abych mohla udělat právě torčku. Okej, okay. Ježišma, co tu tady leze? Zabí to. To jsou červy, ne? Maki, zap to! To je jaká oživá huba. Huba! No? To je Ježiš. Cool. Hele, vezmem si, nebo tu tady kytku teda necháme, jo? Prosím, já ti budu svítit. Oh, tady něco je. To je cool, to je nějaká další kytka. Tady jídlo! Já jsem tu kytku sežral. Ale to znamená, že teďko svítím já! Cože? Já svítím! To by mě fakt nenapadlo, promiň, to je cool. Že prostě sežereš kytku svítící a ta kytka prostě... Co to je se... Z toho byl kopr! Já mám kopr orečko! Hele, já nevím jak ty, ale já jsem z toho zatím teda lehce mimo úplně, jo. Je, pozor! Jo, vidím. Zap to. Dobrý. Kopr si vezmem, ano, fiber jsem získal. Houby možná asi, z těch možná můžeme jít potom asi žrát, co ty na to? Já můžu si jíst. Oh, tam na to, co to je, čum na to. He, tam jdu za tebou, počkej. Mrknem na to, ty nevím. Nic je, kdyby to možná bylo oživlýho, počkej, tak já, aha, ty můžeš to trůj. Hele, seber to. Bombu jsem dostal, tak počkej, já tu bombu tam zkusím dát k tomu, mám tři bomby. Okay. Počkej, ale mám bombu, jo? Tak, bombičku dáme. Jaký place, no? Badej! Kadjura! Ještě jednou, bomba. Hop. Já si připadám jak Bomberman, doslova. Jako jo, no. Tak, a poslední. Koukám, že to má nějakou divnou jako zeď. Prej bych se měl najíst, mi to teďko napsalo. Tak máš jídlo ty taky, nebo ne? Asi něco tam bude. Okej, okay, hele, já se teda najím. Vezmu si... I'm quite hungry. Počkej, proč mi to... Proč mi to jak kdyby skoro zabilo ta paprika? To je nějaký divný, ne? Jestli neměla být uvařena. Je to možný, ale teďko jsem si vzal houbu a houba je dobrá. A ta tě i healuje, jinak prosím tě, proč tady nahoře mě přijde... Tady je kopr, počkej, já se ho vykopou. Nice. Ne, to byl nějaký tough blok, mně přišlo, že to byl, měl být kopr. Oh, hele, získala jsem nějaký... Co máš? Ježišmarja, počkej, čtu, jo, neřív. Ok, já tady pozbírám nějaký věci. Stone okay. Skill. Pětkrát kopr bar. Nějaký coiny, 35. Broken core idol. Ok, to bude něco možná, co budeme někam dávat, hele, nikdy nevíš. Nějaký gemstone a pak i tu čestku. Ok, hele, já sežeru tu kytku a můžeme jít tady nahoru. Čuž na to, tady to vypadá mega pěkně, mi se strašně líbí jako... Zajímavý, I need higher,
Potřebujeme lepší věci na ničení, abychom to mohli zničit. Jinak tady napravo jsou zase nějaký houby, tak je můžeme pozbírat, protože ty houby opravdu jsou dobrý na to, na žraní, jo, takže to se nám bude opravdu hodit. Zap to! Tak, tady mám zase papriku, jasně. Papriku přepokládám, opravdu budu muset asi potom nějak teda jako uvařit, no. Takže tohle, děkuju. Super. Hezky to tam taky pozabije, asi potom teda taky budu muset udělat meče, že já ho prostě do posavy ještě furt jako nemám, no. Ty krásomaky, já jsem tady našel nějaký novej cool biom. Tady je úplně totálně jak světlo. No má jak zadne. Zajímavý, to se ti bude líbit. To se ti bude mega líbit tam. Ajo. Vidíš to tam? Já to jenom tady v rychlosti ještě proskoumám tím směrem, jo, tady zase mám kitku, jednu si vezmu. A no, nevím, za chvilku se budeme muset asi i vrátit zpátky, protože už si začínám tady trošku jako ztrácet, no. Asi bych se vrátila. Jo, tady mám nějakou jenom věcičku, minutku, kitku potřebuju si se sežrat, jo. Super. Ale je super, že vlastně každý může chodit, jak se mu zachce. Jo, to určitě, tady mám nějaký totiž krystal, koukám. Chcem, dej mi to. Ale tak nevím. Se pak vrátil, já jdu domů. Jo, mně přijde, že jsem to spíš zničil, než že bych to sebral. Jakože mám na to špatný okay. Ještě jako krumpáč, jak to myslím. Velká čestka, to si z toho nevšim? Velká čestka, to jsem neviděl. Nevím. Tady je krásná zelená velká čestka. Okay. A jenom se k ní potřebujeme dokopat. Ty jsem získal nějaký starý amulet, já. Hustý. Ty mám... Nevím, co z toho můžu získat vůbec. Tady jsou nějaký, jak kdyby taky ty čestky nějaký divný, ještě to taky seberu. A to je bomba! TNTčko tady bylo! Cool, dobře. Do tohohle biomu teďko chodit nebudem. No to se podíváme určitě teda potom. A já jdu teda se vrátit rychlosti za Makinou, protože... Ježiš, já jsem sebrala nějaký panenky? Mysterious doll? Co? Ježíš má, dobré, hele, já jdu za tebou, ať prostě teďko můžem trošičku něco tady jako craftit, jo, a můžem prostě nějak čum, se posunout lehce dál. To jsi nevšim? Tam jsem nebyl, co to je za baráček tady? Já jsem to právě rozbila. Aha, tak prosím tě, já jsem si sebral tam tu torčku. Ty torčky jo. Jsem tam sebral. Takže jo. Ty se budou určitě hodit, jinak koukám, já mám v inventáři prak jsem měl. Aha, zajímavý. WTF. Dobře, jsme teda teďko na začátku, prosím tě. Dekorativ torč, tu můžu teda někam položit, budeme mít tady dekorativní torčku, co ty na to, že to dám takhle vedle toho, hele. Tak. Dobře. Mám dekorativní torčku. Tak, co tady máme dál? Mám tady, prosím tě, prak, se kterým můžu střílet na dálku, jo, hele. Okay. A takhle na dálku můžu odstřelovat, to je cool. To si určitě tady nechám jako zbraň minimálně. Můžeme vycraftit teda nějaký věci? Můžu si vytvořit, prosím tě, dřevěný armor. Nevím, jestli to bude dobrý, okay. Ale můžem to zkusit. A můžu vytvořit furnensku, tak já ji tady teda prosím tě vytvořím. A rovnou ji tady teda někam položíme, kam ji dáme, někde tady vedle toho? Asi klasicky, ne? Tak a do furnensky potřebujeme udělat copper bary. Potřebujeme udělat dobře. Potřebujeme udělat 4 copper bary, abychom mohli udělat teda nějakou tu... jak se to říká, no tu konívku. Takže musíme to udělat. Já tady teďko zasejt nějaký ty věci, co jsme teda pozbírali cestou. A mrkneme se potom i s Makinou, tady mám nějaký tulip seed, to taky tady teda dáme. Mrkneme se i teda na to, abychom mohli nějak, jak to říct, vypéct ty papriky, jo, chápem se? Už prej jsem zase znova teda jako hladovej, jinak mám nějaký jídla 3, tak já to aspoň sním. Ok, cool. To vypadá fajn. Ještě jednou? Dobrý, aspoň, dobře, ještě jednou. Ok, mám nějaký dokonce talisman, nevím, jestli si ho můžu nějak jako equipnout. K čemu mi ten starý talisman je? Co je? Já jsem měla krystaly a strčila jsem je, jo, já jsem jenom vypustila ven, v pohodě nic. Aha, škoda. No já nevím, co tady s tím zatím jako máme dělat, jako doufám, že na to jako nějak přijdem postupem času. Věřím tomu, že jo, ale bude to asi chvilku jako prostě trvat, než jako na to vůbec celkově přijdem. Dobře, máme... Každý totiž vypadá jinak, tam do všeho musíš dát něco jiného. Já si to taky myslím, no. Hele, mám tu konívku, chceš jí teda, že by si zalejvala? Nebo ne, klidně klidně běž zalejt. Dobře, já si teda vezmu vodu. Pravým tlačítkem jsem si vzal vodu. A teď
Ne, jsem zničil zase, ty musíš všechno dělat pravým tlačítkem, já to nejsem moc zvyklý, jo. Zničil jsem totiž jednu torčku, takže torčku dáme sem. Jinak ne, že ne, ale je tady nějaká gigantická houba, ji možná asi zničím, jako to se mi moc nelíbí, jak tady prostě jak... Oh, giant mushroom jsem získal jako item. Dobře, hele, tak já to ještě zaliju jako kompletně celý, tak super. A můžeme zase zpátky. Prosím tě, tu velkou houbu... Jej, to je jako, že to můžeš po... Já jsem jí sežral. Aha. Já jsem jí chtěl položit, a ne... No dobře, tak nic. Trapky je chcem dělat zatím ne. Wooden wally, wooden floor, jasně. Wooden bridge dokonce tady potom můžem udělat. Jasně, všechno můžem potom dělat ze dřeva. Já asi se zatím na to vykašlu, že bych dělal teda nějaký ten gear z toho dřeva. To asi zatím fakt zbytečný, ne? No, to asi jo. Tak udělám teda ten, udělám novej krafták, prosím tě, z kopru, ať máme lepší. A potom tady můžeme mít dokonce workbench na to, že můžeme tam v tom asi mít nějak, nebo chovat nějaký zvířata. Jo, dokonce. Jo. Zajímavý. Nebo, jo, hele, cooking pot, 4 copper bary a na tom můžeme, Maki, máš kopr? No, to v 6C, tady v té zadní, tam je. Ok, tak já si ho radši seberu, protože Maki už to tady hezky rozstřídila. Jo, ty máš tam i ty bary, jo, tak jo, cool. Tak jo, tak já teda rovnou ho vytvořím. Udělám teda cooking pot. Tak, kam dáme věci teda na vaření? Uděláme tady nějaký, nebo chceš u toho jídla? Tady u té farmy? Můžem. Dobře. A co chcem uvařit? Dám tam teda tu papriku. Jo, hele, ona ti dá 5 food, ale minus 11 hápek, proto jsem malem chcípnul. To si právě říkal, jako to je nějaký prostě. No, a musíme tam dát evidentně 2 věci. No jo, ale co? Tak tam mám dát houbu? No, asi. Hele, něco se z toho dělá. Tam, jo, a tím, jak objevíš recepty, tak se ti objeví nad tím taková knížečka, že potom můžeš dávat dohromady jako s pomocí receptu. Co to je? Mushy pepper wrap. Máme wrap. Zajímavý. Já jsem tady udělal wrap z papriky a z houby. Čiže, jak to vypadá? To vypadá jak hranolky. A to vypadá, no, trošku jak taková červená kukuřice. Je pravda, no. Hranolky. Červený obal a žlutý ty s ketchupem. Hranolky z mekáče. Hele, já jsem teďka udělal nějakou houbovou polívku. To je cool. Dobře, se učí tak... No jako jo, ale to vidíš sama jako. Já nevím, jestli mám udělat jako víc těch houbových polívek jako. A já to ti tam... nepovím. Já jich udělám 6. Dobře. Okay. To je předpřipravený, dělají si tam houbový polívky, takže kdyby se pak chtěla najíst, tak máš možnost. Takže, ok, tak já udělám teď ten koprovej workbench, i když teda pokud nevím, jestli na to bude mít dostatek teda kopru. Jo, ne, nebude mít. Kůrňa, jeden kopr nám bude chybět, takže budeme potřebovat někde sehnat ještě jeden kopr, aby jsme se teda mohli posunout dál. Ne, pardon, mám 4 kopry, potřebujeme ještě 2. Takže jdem hledat hezky, Maki, hledej kopr někde po stranách a možná si i vytvořím nějakou tu torčku. Ať mám... No, možná by to bylo dobrý. Právě, ať mám taky jako aspoň trošku jako tady vidím. Pojďme se podívat tady doleva, tady jsme ještě moc nebyli. Tady je taky světlo. Tak já tam hodím, hele, hodím si torčku sem. A... Ježišma, hoď to sem, tak. Tak, dostal jsem se dál. Já jsem získala teďka nějaký zjevně jako blok, který je už s trávou. Jo, jo, to jsem teďko tady taky měl. A právě jsem ho použil tady na to, abych mohl se prostě dostat dál, že jo. Tak, šup, točka. A ještě potřebuji jeden blok. To je tady takhle. A op. Tak. O, tady mám nějaký teda čestky, koukám. Doufám, že z toho budou nějaký jako fajn věci. Dokonce, hele, tady mám věc, kterou si můžu dát na sebe. No má nějakou, jak to říct, na čestku, jakoby, že si můžu dát na sebe, jo. To bude zajímavý, mám tady dokonce nějakou další bombu. Orange blob of some can be further processed. Okej. A já mám normálně nějakou stavku, kterou můžu kouzlit? Kde jsem to sebral? To nechápu. Ale to bude ještě zajímavý, ty jsi šla nahoru? Je, tady je písek. Ty jsi nějakým jiným biomu zase, ne? Jo, tam tady je písek. To je cool. Hele, tady to můžu propojit. Můžu tady posílat kouzla. Já Maki, posílám kouzla! Hustý. A dole je zase ten svět, který je opět, no ten biom, který je opět totálně světlej. Ukaž mi to. Písek? No to je písek, to žlutý. A co je to oranžový? To nevím.
To vypadá, jak kdyby to byl nějaký slime. Taky jsem do toho třískala, ale nic to neudělalo. A zkoušela jsi to vykopat? Ne. No. Jo, ground slime! Aha, k čemu to je asi? Vůbec nevím. Ale myslím si, že dole tady najdeme něco k vykopání. Jakože by tam mohl být možná nějaký kopr. Prosím tě, hele, posuď mi. Já si pojdu, no víš ty co, já si sežeru jednu tu kytku, ať vidím. To je prostě super, že můžeš si prostě dát kytku a čus a jdeš. Co mi líbí, jako, že nepotřebuješ potom vůbec žádný, jako, já nevím. Jo, prostě jsme toho už dost. Jako docela jo, že právě nepotřebuješ žádný, hele, kopr, paráda. Nepotřebuješ, kudy já se furt nevyjádřím, no, prostě torčky podělaný, no. Tak, kopr další, tady možná ještě bude. A můžeš vidím mi to, jak to kopeš. No přímo zatím kopu, ne? Hele, tady něco je. Jo, je to kopr, pecka. Kolik mám koprů? Mám 5 koprů u sebe, takže by to teoreticky jako mohlo asi stačit, jinak makina se tady prokopala zase někam dál. Ty jo. Ale nikam to moc nevede, co? Mm-mm. Tak nevadí, tak můžu se asi vrátit zpátky. Já stejně tím přemýšlím, že taky za chvilku asi ukončíme video, protože ne, že ne, už je to docela dlouhý. Já vím, že jako určitě se ti jako nechce. Jo, ale jako já bych taky prostě pokryl. Jo, chci ještě víc kopru. To bude tady nahoře, víš? Ty kastej, ule. Ty jo, tady toho je. Pustí, to beru. Vidíš, se to vyplatilo se být. To je ložisko tady, co to je? Beru. Dobrý, můžeme se už vrátit zpátky. Tak jsme teda konečně zase doma. Co naše, hele, máme skoro vyrostlý už ty naše, ty věci, co jsme tady zasadili. No, máme zase super. Doma. Jak se nezalívat. Nevím, jestli to ještě můžu sebrat, radši to ještě sbírat nebudu. Ty už, jestli chceš najíst, máš tam ty polívky. Jo? Jo, a kam se dal? No, máš jenom v tom ještě cooking potu, já jsem ještě s tím nic neudělal. Jinak potom můžu vytvořit koukám i tiny, takže OK. Já teda vytvořím hlavně ty kopry všechny kompletně. A ježíš, má to jsem nechtěl. Hele, jestli chceš maky, prosím tě, mám tady pro tebe když tak nějakou věc na sebe. Vem si to, tady máš moje, hele. Ježíš, má jsem to zase sebral, kurňa. Tak, šup. Tak, vem si to na sebe, budeš zelená sice, to nikoho nezajímá. Když má těch, no k těm tvým zeleným vlasům to jde, no. Ale budeš mít větší hápka, nebo jako něco, okay. Prostě armor a takhle, takže aspoň budeš jakože silnější trošku. Okay. A mám 5 koprů, nebo mám teďko dostatek koprů, takže já jdu v rychlosti teda vytvořit lepší krafťák. Bum, mám lepší krafťák a můžem ho maky položit, nevím, tohle ten asi už používat asi ani nebudem. Takže... asi ne. Takže hele, bum, běž, běž a... Bum. Máme teďko koprovej, takže lepší a je hned větší. Ty můžeš přepínat nalevo mezi klasickým wooden anebo koprovým. Já koukám na to. To je hustý, jak se nám vytvoří. Ty tady můžeš railway forge, maky, my si můžeme udělat normálně vláčkový systém. To asi zatím nehrozí. No nehrozí, ale mega se mi to líbí. OK, s tím a tím si myslím, že bych to tady asi krásně ukončil. Můžeme se dokonce vytvořit už momentálně teda už i ten rybářský prut. A nebo baťůžek. Easy peasy beru. Chci baťůžek. Chci prostě baťůžek. A chci se rovnou equipnout, prosím, půjde to? Jo, a mám hned víc místa. Cool. Mně se tak líbí, sorry. Lidi, doufám, že se vám ta hra líbí taky, tak jako mě... Nebo makině a budeme lidi pokračovat určitě dál, můžete se rozhodně těšit, protože fakt mě to baví. Takže uvidíme se příště u dalšího pokračování a zatím čus. Čus.